a daň. Prdele, já vám nic platit nebudu. Potom bych to taky neplatil. Co si myslíte, že jsi milionář nebo co? Ne, že bych nebyl, ale ještě nemám prachy. No to nevím, vidíte si to jak chcete. Boje. No makej, za co tě platím? Přidej trochu, ať tady nestrašíme do zimy. Šafa. No, a kdy dostanu ty prachy, to jste mi slíbil. Ježiši, příští týden, já teďka nemám peníze, rozumíš, tady kud volajou, kud co něco zaplatí, jako. Teďka makej a nestarej se o prachy. Dneska večer to půjdu zase určitě zkusit. A proč furt musíš sázet? Vždyť jim nechybí. Hele, nevíš, když se na mě to štěstí usměje? Musím se na tebe usmát. No ty jo, no, ale ty mě penízky nevyděláš, víš? Jak to myslíš? No peníze jsou všechno. No a kdybys nechodil do hospody, tak bys jich měl dost. Tolik nepropiju. Potřebuju... Ale vždyť já to nestojím tolik peněz. A ty pořád musíš jenom na ty prachy. Myslíš? Chceš si vsadit? Čauši. Čau. Čau. Nára. Dneska mám vsazený, dneska to určitě je. No. Určitě, co pijete? Určitě. Určitě, já si skočím. Šefe, jednu pivo. Doufám, že to zase nebude na sekiru. Ale mám sazený, já ti to všechno splatím. Jako vždycky. No jasně. Já to platím. Co? No, když dáváš peníze a hloumila si je připratit, tak by mohl někdo dát tobě. Chytrá. Schovej se. Kdo to je? To je Lucka, Aničko. Otevírat hlupáčku. Jsi tady ta chytrá, sponímám z krku. Ale když máš dneska ty narozeniny, tak nám můžu koupit nový kolák, můžeme jezdit na výlet. Ale jak kolo mám? No,
No, já myslím nový kola, nejezdíš na té rakotině. Jak tyž myslíš? Šéfe? Šéfe, nemohl byste mi dát ty peníze, co jste mi včera slíbil? Ježiši, já teďka fakt nemůžu, mě zítra mají přivízt materiál, já jim to musím zaplatit. Ale šéfe, mě včera ukradli kolo, já se nemá jak dostal. Víš, podívej se, to je tvůj problém, jako já tady nebudu řešit, jako ty chodíš pozdě, jo. Ale víte, já se snažím vysvětlit, že... Ale já tady s tebou o tom nebudu diskutovat, jako jestli se ti to nelíbí, tak padej, tady mám jiný starosti. No. Kurva. Aj, jaký problémy tady, když jsem to počítal, 4800.